Dobrý den, vážení diváci, vítejte u tématu týdne z Olomouckého kraje. Jak to v letošním roce vypadá s financováním sociálních služeb, jsme se zeptali náměstkyně hejtmana Ivony Kubiátové. Ráda bych se aspoň okrajově zmínila o klesající tendenci financování sociálních služeb ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí. Já si s dovolením teď vezmu papír, protože těch čísel je hodně a nerada bych je zkreslila. Jenom tak pro informaci, v roce 2009 byla alokovaná částka objemu finančních prostředků pro poskytovatele sociálních služeb pro Olomoucký kraj ve výši, a zaokrouhlím to, 584 milionů korun. V roce 2010 to bylo už jenom 540 milionů korun. V roce 2011 484 milionů korun a na rok 2012 byla tato částka pouze ve výši 461 milionů korun. Ten propad je docela závratný, takže není možné za prvé rozvinout sociální služby. S touto částkou je velmi těžké zachovat stávající služby v takové kvalitě, v jaké bychom si představovali. Olomoucký kraj i přes klesající tendenci ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí co do objemu finančních prostředků pro poskytovatele sociálních služeb se rozhodl navýšit částku do svého programu podpory aktivit zaměřených na sociální začleňování, a to přímo do programu C, takzvaně na provoz sociálních služeb pro poskytovatele těchto služeb. Byla tam v letošním roce alokovaná částka 3 miliony korun, ke které jsme došli po dohodě s poskytovateli a zástupci Unie neziskových organizací v Olomouckém kraji, protože oproti loňskému roku došlo k restrukturalizaci tohoto programu. Ta navýšená částka je v objemu 5 milionů korun. Bude se zabývat sociální komise Olomouckého kraje, jakým způsobem tuto částku navýšenou, teď hovořím jenom o těch 5 milionech, vlastně nejlépe zúročit pro ty jednotlivé poskytovatele. Komise by měla zasednout někdy v červenci, na zářijovém zastupitelstvu by mělo dojít k rozhodnutí buď o vyhlášení nového dotačního titulu, nebo mělo by dojít ke schválení jakéhosi systému, jak tyto peníze rozpustit mezi poskytovatele a kde nejvíc to bude potřeba. V letošním roce v rámci podpory aktivit zaměřených na sociální začleňování byla alokovaná částka dohromady, jsou to tři podpory, program A, program B a program C. Ten Cčkový už jsem zmiňovala, že budeme o 5 milionů korun navyšovat. A v té oblasti podpory prevence kriminality byla alokovaná částka 100 000 korun. V programu B, což je podpora integrace romských komunit, byla alokovaná částka 150 000 korun. A pak je ta C-čková podpora, což je podpora poskytování sociálních služeb, o které jsem hovořila. V rámci podpory prevence kriminality bylo celkem podáno 11 žádostí v celkové hodnotě 917 000 korun a vzhledem k nízké částce byly podpořeny pouze 3 žádosti. V rámci podpory B, podpory integrace romských komunit, bylo podáno celkem 8 žádostí v celkové hodnotě zhruba 570 000 korun a žádosti byly celkem podpořeny 4. A co se týká té největší podpory, čili podpory těch sociálních služeb, zde bylo podáno 108 žádostí v celkové hodnotě 23 milionů korun a navrženo k podpoření bylo žádostí 45. O celkovém rozdělení jednotlivým poskytovatelům bude rozhodovat zastupitelstvo Olomouckého kraje na svém pátečním jednání. Ráda bych možná ještě zmínila takovou zajímavost, a ta se týká financování, o kterém jsme již hovořili, ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí právě v alokovaných částkách pro poskytovatele sociálních služeb a konkrétně příspěvkové organizace Olomouckého kraje. Dostali v součtu všechny, jejich dohromady 32, tak dostali v loňském roce z této částky zhruba 302 milionů korun, ale v letošním roce už je to pouze jenom 260 milionů korun. Takže i tady ten propad ve financování ze strany státu v
částce zhruba 40 milionů korun je opravdu vysoký a Olomoucký kraj bude muset všechny své příspěvkové organizace poskytující sociální služby alokovat ten propad ze svého rozpočtu. Málo kdo možná ví, že z 90% se jedná o památkově chráněné objekty, kde je jakákoliv oprava za prvé možná téměř nemožná a za druhé velmi finančně náročná. I přes tento fakt Olomoucký kraj žádnou ze svých příspěvkových organizací nehodlá ani rušit, ani, řekněme, zmenšovat kapacitu v jednotlivých zařízeních. Téma týdne je u konce. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.